Εσύ μπορεί να είναι κύριε. Δεν ξέρω ας βάλω την κύριε. Otevři to. Ruky otevři to, uvidíš, co tam bude. Držák tam není. Tak to trošku bej nějak. Ano, roztrhni to. Kdo je tam? Jaže, Vuka. Tak si ho obleč. Fakt? No, tak oni menší nedělají. Co jsi spřál? Máš radost? Jo. A to je dobrý dárek. Pro babu kartu.